Tak právě jsme v muzeu Quartier ve Vídni a nemohla jsem natáčet díla, ale viděli jsme Warhol a viděli jsme spoustu různých umělců, malířů hlavně, které se učíme u pana Sobotky. Takže jsem nadšená. Tak se mějte zatím. Čau. Co se zdá teda, Niky? Dala jsem si hranolky s nugetkama a domluvila jsem se. A Alenka si dala hambáča a taky se domluvila. Tohle před námi je Albertina, toto. A krásná je to galerie. Už jsem tam jednou byla, je to tam hrozně nobl. Že, Niky? A super výstavy jsou tam. Super výstavy. Teď tady byl jeden významný umělec jménem Picasso a tady mají takhle koně předtím a hrozně smrděj. A potom jako sedí takhle normálně lidi a teď tak je to zavlažuje jako. Kam jdem, Niky? Nevím. Tady rovně, tam. Ale teď už jdeme jakoby tím směrem, kde máme ten svaz. Jo. A kde budeme? Prošli jsme s Niky pár obchodů. Ani tak hodně obchodů a vůbec jsme nic nekoupili, já jenom gumičky a pinetky, takže super nákup. A vidíte to? Vidíte to úžasný, tam je srdíčko, chlapeček s holčičkou a srdíčko, to je tak roztomilý. Jdem do suvenýrů a něco si koupíme. Niky, tak co? Máš vybraný? On bude rád za každou drobnost. Můžete poradit, Nikči, dole do komentářů dejte, co by asi tak měla koupit svému klukovi, když je ve Vídni. To už bude předplatný. Ona si ráda přijede proto. Der 1370, 1370. Niky, tak co skoupila? Koupila jsem kíčky pro mamku a tačku. Super. To je bordel. Tady je růžový králíku. Úžasný. Londýn. Tak teď šlapeme k autobusu, že? A už pojedeme domů.
Tak právě jdeme na autobus. Počkej. Co? Co, Niky? Povíz nám to. Ne. Co? Ne, já nechci být. Jdem na ten autobus, ne? Do tabáku, protože tam můžou mít taky čokolády a takovýhle Tak jdem do tabáku. Co to je? Co to je? Máš moc nemáš. Nemá nic? To byl rychlej nákup. To byl rychlej nákup. Sedíme v travičce a máme pohodičku. Kempíme tady, že? Jsme rádi, že chvíli sedíme. Tak dalo by se tady žít, že? Že já už si sednu do autobusu. Tvůj pavouk, já nesnáším pavouky. Jo. To je vtipný, ta socha vypadá, jak kdyby seděla na tým stromě. Vidíš to?
Ahoj, vítám vás dnes u dnešního konce tohoto videa. Doufám, že se vám to líbilo. Mně teda hodně. Už jsem teďka v Brně a těším se na další video s vámi. Tak čauky!